Hodlám koupit škodovku, protože ji nikdo jiný nechce, řekl dnes její bývalý ředitel Lubomír Soudek. Česká republika je jako součást federace spolu zodpovědná za konflikt kolem Gabčíkova. Vyplynulo to z dnešního jednání ministrů Josefa Žijelence a Klause Kinkla. Zákon o bezpečnostní informační službě České republiky dnes přijali poslanci Českého sněmu. OSN dnes obnovila letecké dodávky humanitární pomoci Sarajevu. Vítám vás u 30 minut deníku Československé televize. Federální vláda včera potvrdila, že do 30. listopadu by mělo být dokončeno přehrazování Dunaje u Gabčíkova. Zároveň opakovalo, že podle ní nejde o krok, který by nezvratně předurčil výslednou podobu stavby. Maďarská strana je ovšem naprosto opačného názoru. Tento rozpor předznamenal dnešní horečná jednání o budoucnosti vodního díla Gabčíkovo nad Maroš, která už přesáhla rámec dvoustranných československo-maďarských rozhovorů. Nečakaný zvrat nastal dnes počas rokovania ministra Českej republiky Josefa Žilinca so šéfom nemeckej diplomacie Klausom Kinklom, a to v tak závažnej oblasti, ako je vzťah Európskeho spoločenstva k dvom novovznikajúcim štátom. Kameňom úrazu sa stalo Gabčíkovo. Pán minister Kinkl věnoval podstatnou část svého vystoupení problematice Gabčíkova. Upozornil na to, že rozhodnutí o dostavění hráze je porušením vlastně požadavku, která Evropské společenství dala naší federální vládě v minulém týdnu. Evropa se na tento problém totiž pozerá zo širšího zorného uhla. Nerozlišují se přitom pojmy technického charakteru, jako napúšťanie hrádze či prehradenie Dunaja, ani interpretácie a otázky, či ide o spor slovensko-maďarský alebo československo-maďarský. Pán minister Kinkl jednoznačně mě upozornil na to, že federace je doposud subjektem mezinárodního práva, že trvá a že odpovědnost nesou za toto oba státy, oba vznikající státy. Použil dokonce slov, že v případě, že ten odklon bude udělaný, že celá Evropa dá od nás ruce pryč. Tento názor sa dá interpretovať aj tak, že rovnako Česká ako Slovenská republika budú veľmi dlho vo vzťahu k Európe, nie z následky jednostranného kroku, tak ako to chápe nemecký minister zahraničia, ktorý hovoril menom Európskeho spoločenstva. Musím říci, že pán minister Kinkl se mnou nemluvil v tomto okamžiku jako minister zahraničí Spolkové republiky Německo. Vysloveně mě upozornil, že zastává stanovisko, na kterém se shodly všechny státy dvanáctky, které bylo oficiálně předáno československé vládě, a že jedná se spíše o problém důvěryhodnosti nás v očích evropských společenství, v očích evropských států. Můžeme tomu teda rozumět tak, že určitá důvěra voči Slovensku i Čechám může být u evropských společenství narušená? Já jsem přesvědčený, že už ten tón rozhovoru, který jsme tady měli s panem ministrem Kinklem, svědčí o tom, že už je něco na tom narušeného, že se považuje ten krok za krok, který je nekorektní. K téme prechodu asociačných dohôd ČSFR z ES na republiky podľa slov Josefa Žilinca vyjadril Klaus Kinkl podporu. Věc je v zásadě rozhodnuta, že dodržíme-li my podmínky, takže Evropské společenství je dodrží také. Zprávy z Bruselu, kde dnes jedná zprostředkovatelská mise Evropského společenství se zástupci Československa a Maďarska ohledně urovnání jejich vzájemného sporu o vodní dílo Gabčíkovo, dosud nejsou k dispozici. Podle posledních zpráv tyto rozhovory stále pokračují. Ještě před nimi, ale v kruzích blízkých komisi ES, jejich představitel jednání předsedá, byly poněkud rozpačitě přijaty signály, které Československo v předvečer rozhovoru vyslalo. Rozhodnutí vlády ČSFR ještě před jejich zahájením oznámit datum přehrazení Dunaje je v Bruselu považováno za nešťastné. Maďarská vláda vidí vo včerajšej note československej vlády o pozastavení odrazenia Dunaja do vzniku tripartitnej komisie s európskymi spoločenstvami, ale najneskôr do 2.11. tohto roku, povzbudzujúce, ale aj znepokojujúce prvky. Za tie posledne menované pokladá Maďarsko tvrdenie ČSFR, podľa ktorého variant C nie je nezvrátiteľným krokom,
a po vzájomnej dohode by sa aj napriek jeho dočasnému pôsobeniu dalo pokračovať v realizácii sústavy vodných diel, buď podľa pôvodného alebo modifikovaného projektu. Maďarská vláda naopak tvrdí, že odrazenie Dunaja je ako politicky, tak aj technicky nezvratiteľný krok. Po obdržaní tejto nóty však maďarská vláda vybavila svoju delegáciu v Bruseli ďalšími zatiaľ nezverejnenými a neznámymi pokynmi. Dnes v Budapešti rokovali aj výbory pre životné prostredie maďarského a slovenského parlamentu a hoci na tlačovej konferencii obidve strany hodnotili dnešné stretnutie ako úspešný a užitočný začiatok série, predsa už dnes narazili na základný antagonizmus, vyplývajúci z odlišnej interpretácie hodnotenia ekologických rizík a aspektov a ich možného technického riešenia. Fond národního majetku České republiky včera vypsal soutěž na prodej 34% akcií Škody Plzeň pro tuzemské zájemce. Česká vláda však několik hodin poté okruh možných účastníků soutěže rozšířila i o zahraniční zájemce, a to jak o fyzické, tak právnické osoby. Siemens už dnes ví, že podnikat v Československu není vůbec jednoduché. V listopadu 1991 byl v konkurzu vybrán jako hlavní partner pro náš strojírenský gigant Škodu Plzeň. V plánu bylo vytvoření dvou společných podniků Škody Energo a Škody Transport. Podíl německé firmy měl činit 67%. Od té doby ale uplynula řada měsíců. Siemens žádal od české vlády garance týkající se jaderného programu, splácení starých půjček a poskytnutí nového výhodného úvěru na restrukturalizaci Škodovky. Odkládání konečného podpisu dohody si někteří odborníci vysvětlovali snahou Siemense co nejvíce snížit cenu koncernu. Jiní z toho naopak vinili českou vládu, která firmě Siemens tyto garance poskytla až po velkých průtazích. Usnesení české vlády z minulého týdne, které se týkalo právě požadovaných garancí, měly celý případ definitivně vyřešit ve prospěch Siemense. Jestliže by došlo k přerušení této spolupráce, určitě by to mělo negativní důsledky a myslím si, že než by nový partner mohl navázat na vytížení našich výrobních kapacit, tak by došlo rozhodně k nepříznivému zdržení. O to víc překvapilo včerejší oznámení Fondu národního majetku, který je v tuto chvíli hlavním akcionářem Škody Plzeň, o vyhlášení veřejné soutěže na přímý prodej 34% akcií koncernu. Zároveň s tím se objevily informace, že o tyto akcie projevil eminentní zájem bývalý ředitel Škodovky, inženýr Lubomír Soudek. Proč chcete koupit část akcií Škodovky podniku, který nikdo nechce? No tak možná, že právě protože ji nikdo nechtěl, tak mě to svým způsobem přivedlo na myšlenku tu Škodovku koupit, a protože ji docela dobře znám, i když jsem tam působil krátkou dobu, tak věřím, že s tou Škodovkou, s těma lidma i s tím zařízením, které tam dneska je, že je možno udělat i prosperující podnik. Jak nám sdělil zástupce firmy Siemens, jeho firma nemá zájem na 34% akcií z Fondu národního majetku, ale i nadále by chtěla uzavřít dohodu o dvou společných podnicích, Škoda Energo a Škoda Transport. Je ale možné, že by si Siemens a Westinghouse mezi sebou Škodovku rozdělili. Bez zajímavosti není ani včerejší rozhodnutí vlády o rozšíření veřejné soutěže i na zahraniční zájemce, v souvislosti s nedávným osobním jednáním premiéra Klause a ministra Dlouhého s představiteli americké společnosti Westinghouse. Připomínáme, že lhůta na podání včera vyhlášeného konkurzu končí 26. října, tedy za 5 dní. Podle odborníků lze za tuto dobu kvalifikovaně zpracovat privatizační projekt leda na prodejnu hraček. Termín je tak krátký především proto, že řešení situace v plzeňské Škodovce spěchá. Jiný důvod v tom nevidím. Firma Westinghouse se dnes k celému případu odmítla vyjádřit. Státní banka Československá počítá s tím, že po 1. lednu příštího roku může ještě po určitou dobu fungovat současná československá měna, uvedl dnes guvernér Josef Tošovský. Dodal, že státní banka tudíž připravuje jednu měnovou politiku a uvažuje i nadále o jednom ekonomickém prostoru. Centrální banky obou republik budou mít stanoveny pravomoci v příslušných republikových zákonech. Společný měnový orgán obou republik by měl být kompetentní k rozhodnutím o měnové politice. Tato rozhodnutí budou muset, podle Josefa Tošovského, obě centrální banky plně respektovat. Po dnešním jednání republikových ministerstev pro správu národního majetku a jeho privatizaci o důsledcích rozdělení ČSFR na proces privatizace je jisté, že do konce letošního roku nedojde k žádným zásahům do první vlny kuponové privatizace, neboť nelze zpětně měnit její podmínky.
To byla jedna ze základních informací, která dnes zazněla na tiskové konferenci ministra Dolgoše a Skalického. Po proběhlých třech kolech kuponové privatizace je však zřejmé, že Rykové a zejména investiční fondy ze Slovenské republiky stále intenzivněji objednávají akcie společností z České republiky. Po rozdělení ČSFR tedy bude muset dojít ke vzájemnému vypořádání výsledků první vlny kuponové privatizace mezi jednotlivými republikami a práva akcionářů by měla být podle ministra Jiřího Skalického chráněna dohodou o ochraně a podpoře investic mezi Českou republikou a Slovenskou republikou. Rozhodnutí o vzájemném vypořádání výsledků první vlny kuponové privatizace mezi republikami bude politické a potom, jak uvedl ministr Dolgoš, již nebude problém dohodnout pouze technické podmínky kuponové privatizace. Rozdělení ČSFR se tedy v žádném případě nedotkne ani individuálních investorů, ani investičních privatizačních fondů. Případné vypořádání majetkových nároků Federálního fondu národního majetku bude provedeno známým principem 2:1. Privatizace tentokrát ovšem uhelného průmyslu byla na programu dnešního jednání České tripartity. Jak uvedl ministr hospodářství České republiky Karel Dyba, vláda předložila návrh na transformaci uhelného průmyslu formou vytvoření 5 uhelných společností na začátku roku 1993, které by fungovaly až po liberalizaci cen uhlí. Česká tripartita se zároveň zabývala i budoucí existencí mzdové regulace. Odbory i zaměstnavatelé v České tripartitě prosazují její zrušení. Česká vláda posoudí celou situaci až po vypracování podrobné analýzy v prvním listopadovém týdnu. Vláda by měla také posoudit návrh zákona o valorizaci důchodů, které by se už od března 1993 měly zvýšit o 10%. Současná maximální hranice důchodu by se měla posunout z nynějších 3 800 korun na 4 200 korun. Rozšířená komise české vlády dnes v Karlových Varech dokončila pracovní předlohu znění ústavy České republiky. Komise bude pracovat ještě příští týden tak, aby paragrafované znění ústavy mohlo být hotovo do konce října. Poté ho projedná česká vláda. Listina základních práv a svobod nebude do ústavy zahrnuta a zůstává jako samostatná část ústavního zákona. Komise bude rovněž politickou cestou řešit otázku vzniku Senátu, především způsob, jakým bude doplněn o některé dnešní poslance Federálního shromáždění. Stejně bude řešena i problematika volby prezidenta České republiky. Schválením zákona o bezpečnostní informační službě České republiky skončila dnes 5. schůze České národní rady. Před začátkem hlasování opustila většina opozičních poslanců sněmovnu. Pro zákon potom hlasovalo 108 poslanců, proti 1 a 3 se zdrželi hlasování. Nejpodstatnějším pozměňovacím návrhem, který sněmovna přijala, je omezení účinnosti zákona do 31. prosince 1993. Přijatý zákon stanoví, že Bezpečnostní informační služba České republiky bude získávat a vyhodnocovat informace pro českou vládu a nebude vybavena žádnými pravomocemi. O nasazení zvláštních zpravodajských prostředků bude rozhodovat generální prokurátor České republiky nebo jím určení prokurátoři. Kontrolu činnosti BIS bude vykonávat 7členný kontrolní orgán zřízený Českou národní radou. Podle zákona nesmějí být příslušníci Bezpečnostní informační služby členy politických stran a hnutí. Poslanci Levého bloku považují takto schválený zákon za nepřijatelný a budou pravděpodobně usilovat o jeho novelu. Odpoledne se na půdě České národní rady sešla komise ČNR pro vyjednávání s Národní radou Slovenské republiky. Komise rozhodla, že její předseda Jiří Vlach bude kontaktovat slovenskou stranu s tím, že jí navrhne společné setkání komisí koncem příštího týdne. Ministerka spravodlivosti Slovenskej republiky Katarína Tótová dnes v Bratislave rokovala s ministrom spravodlivosti Českej republiky Jiřím Novákom o otázke občianstva v nástupnických štátoch po rozpade ČSFR. Na tlačovej besede obaja zhodne skonštatovali, že sa nedohodli. Nedošli sme ke zhode, tedy v Javoríne nepředložíme společný materiál obou vlád. Ako ústretovú a podľa nás priateľnú alternatívu navrhujeme, aby tí občania, ktorí žijú v Čechách a chcú si ponechať slovenské štátne občianstvo, mohli popri českom občianstve mať ešte aj slovenské. Naša strana vychází z tzv. Cizineckého režimu, tedy z jednoho státneho občianství, ktoré podľa našeho názoru je prístupem pragmatičtejším, vychází z převažující praxe ve světě.
Kompetence federálního ministerstva vnitra, které jdou nad rámec současné ústavy, budou ještě letos přesunuty na republiky, uvedl Petr Čermák v úvodu dnešní tiskové konference pořádané na závěr dvoudenního jednání tří ministrů vnitra v Červené nad Vltavou. Předmětem schůzky bylo mimo jiné členství obou republik v Interpolu a jejich další spolupráce s touto významnou policejní organizací i hned po zániku federace, převedení uprchlické problematiky na nástupnické státy a otázky spojené s dělením majetku tohoto rezortu. Oba republikoví ministři také projednávali komplex smluv o budoucí spolupráci při ochraně státních hranic, o zrušení vízové povinnosti, evidenci zbraní nebo využití archivních fondů republik. My jsme jednali v podstatě pouze o těch mezivládních smlouvách, které budou projednávány na jednání dvou vlád, ale už jsme zadali expertům práci na těch mezirezortních smlouvách. Podle sdělení ministra Čermáka zůstanou po novém roce v platnosti všechny osobní doklady vydané pod hlavičkou federace. Změna státního občanství bude například v cestovním pase provedena takovým způsobem, který doklad neznehodnotí a umožní občanům bez jakýchkoliv problémů vycestovat. S postupnou výměnou všech dokladů se počítá již během roku 1993. Jak oznámil záhřebský rozhlas jednotky bosenských Chorvatů, známé jako Chorvatská rada obrany, kontrolují na severozápad od Sarajeva souvislý řetěz měst sahající od Nového Travniku až po Kreševo. Dnešní srážky mezi chorvatskými a muslimskými oddíly si jen v této oblasti vyžádaly nejméně 10 lidských životů. Sarajevo chce v rámci největšího exodu, který byl dosud z tohoto obklíčeného města povolen, opustit zítra až 6 000 lidí. Konvoj autobusů a aut, organizovaný bosenským Červeným křížem a dětskou misí, se vydá na cestu v 9 hodin středoevropského času na základě dohody mezi bosenskou vládou a srbským protivníkem. Po jednodenním přerušení byly dnes obnoveny lety s humanitární pomocí do Sarajeva. V samotné bosenské metropoli, kam dnes jugoslávský premiér Milan Panić pozval spolupředsedy mírové konference o Jugoslávii Vence a Owena, vládl relativní klid. K menším přestřelkám došlo pouze v centru města a čtvrti Dobrině. Z dalších oblastí Bosny a Hercegoviny jsou hlášeny střety mezi muslimskými a chorvatskými jednotkami. K nejvážnější z nich došlo v oblasti Zenice. V Mostaru obklíčili chorvatští ozbrojenci budovu bosenské policie. Spálená země zůstává po znovu zahájených bojích na frontě v okolí chorvatského Dubrovníku. Boje v této oblasti začaly včera po více než 9 měsících dodržovaného příměří. I dnes zasypávaly jednotky chorvatské armády pozice srbských ozbrojenců intenzivní dělostřeleckou palbou. Je symbolické, že právě během návštěvy britské královny v Drážďanech nalezli stavební dělníci v severní části města při výkopových pracích bombu, pocházející ještě z angloamerického náletu v roce 1945. Podle policejního oznámení vážila puma 150 kg. Britská královna Alžběta se dnes v Drážďanech zúčastnila aktu smíření mezi oběma národy. Symbolická mše proběhla v katedrále Kreuzkirche, která byla podobně jako mnoho dalších budov zničena nálety britského letectva v únoru 1945. To také přivedlo před katedrálu asi 3000 demonstrantů, kteří vyjadřovali svůj nesouhlas s královnou návštěvou. Jen o pouhých 13 hlasů zamítl včera londýnský parlament návrh opozice, který měl znemožnit vládní plán na uzavření 60% britských uhelných dolů. Hlasování v parlamentu předcházely masové protestní akce britských horníků. Premiéru Johnu Majorovi, jehož popularita po včerejšku sice poklesla na pouhých 16%, se tím však podařilo odvrátit velké nebezpečí hrozící jeho vládě. Tři nálože včera explodovaly v severním Londýně, z toho dvě poblíž železničních tratí a jedna v místních kasárnách. Scotland Yard dnes odmítl obvinění irské republikánské armády, že nevzal na vědomí předchozí telefonická varování. Díky včerejším explozím se počet bombových útoků za tento měsíc v Londýně zvýšil na 13. Za přísných bezpečnostních opatření zahájila dnes italská policie rozsáhlou akci, zaměřenou proti příslušníku mafie podezřelých z účasti na zavraždění poslance Evropského parlamentu Salvo Lini. Ten byl zavražděn letos v březnu krátce poté, co odmítl nadále hájit mafiánské zájmy v tomto orgánu. Celkem vydala palermská policie zatykače na 24 osob. Úřady v Kolumbii dnes oznámily, že při úterních přestřelkách mezi vládními vojáky a kolumbijskými povstalci zahynulo 18 lidí. Vlna nepokojů pokračovala i včera v hlavním městě Bogotě, tentokrát naštěstí bez ztrát na lidských životech.
Útoky povstalců přicházejí zřejmě jako odplata za vládní ofenzívu z minulého týdne. Rumunsko v noci na dnešek zvýšilo ceny pohonných hmot na téměř dvojnásobek a přiblížilo se tak světovým cenám. Benzín se dnes u státních čerpacích stanic prodává za 220 lei oproti původním 120. Každý řidič zároveň obdrží měsíčně kupóny na 40 litrů benzínu, jehož 1 litr bude díky státní podpoře stát pouze 100 lei. Americký prezident George Bush nařídil uvolnit část iráckého majetku zablokovaného ve Spojených státech od války v Perském zálivu, aby z něj mohly být financovány inspekce OSN a humanitární pomoc v Iráku. Jde přibližně o 200 milionů dolarů z aktiv, která Bagdád získal prodejem své ropy. Včera v atomovej elektrárni Jaslovské Bohunice došlo k nešťastí. Na Slovensku sa dnes rozšírila informácia o havárii väčšieho rozsahu. Štáb Československej televízie preto zašiel do Jaslovských Bohuníc. Došlo k ťažkému pracovnému úrazu pri bežnej údržbe elektrického zariadenia v rozvodni 110 kV. Utrpel popáleniny jeden náš pracovník, prevádzkový elektrikár. Pracovný úraz nemá súvislosť s jadrovou bezpečnosťou ani s radiačnou bezpečnosťou, pretože nedošlo v týchto súvislostiach ani k vnútornému ohrozeniu spomínaných buď jadrovej alebo radiačnej bezpečnosti a to božne na okolie, na vonok. Řidičům, kteří přijíždějí do Československa po silnici E55 od hraničního přechodu Cínovec, je určeno upozornění přednosti okresního úřadu v Teplicích. Ty, jejichž účel cesty je možné označit jako sexuální turistiku, v něm varuje před nebezpečím nákazy pohlavními chorobami. O tom, jak pokračuje válka, kterou místní orgány vyhlásily po uliční prostituci, se dnes do Dubí přijeli přesvědčit zástupci generální prokuratury České republiky. Zákony trhu jsou neúprosné. Kde je poptávka, nechybí ani nabídka. A protože není nouze o zákazníky toužící po levném sexu Made in Czechoslovakia, nechyběly ani dnes na svém pracovišti naše staré známé, poletuchy z E55. Srovnáním našich dnešních záběrů s archivními zjistíte, že se jedná o stále stejné nepoučitelné firmy. Nepoučitelní jsou i ti, kdo jejich služby vyhledávají. Riziko pohlavních nemocí si většinou nepřipouští a případné pokuty za vjezd na uzavřené lesní cesty či cena, kterou za poskytnuté služby zaplatí, jsou pro ně směšným pakatelem. Náměstek generálního prokurátora České republiky dnes městskému úřadu v Dubí vyjádřil podporu v jejich snaze prostituci regulovat. Prokuratura teď bude se zdejšími radními spolupracovat na zdokonalení jejich vyhlášky, aby se mohla stát vzorem nejen pro další obce s podobnými problémy, ale i pro Českou národní radu. Ta již totiž začala připravovat zákon, který by tuto ožehavou problematiku řešil na celém území republiky. Kolem prostituce nadále přetrvává řada nejasností. Liší se názory odborníků například na to, zda příjmy z této činnosti mohou být zdaňovány. Zatímco prokuratura ke zdaňování zastává stanovisko negativní, potvrdil nám pan doktor Mates z ústavního soudu, že i kněžky lásky by daně platit měly a mohly. Na čem se ale shodují naprosto všichni je to, že v souladu se zákonem rozhodně není, když některé živnostenské úřady na tuto činnost dokonce vydávají živnostenské listy. Deník ČST je téměř u konce a mě nezbývá, než poděkovat za pozornost a těšit se na shledanou zítra. Výstavu proslulé americké výtvarnice žijící v Paříži Shaili Hicks můžeme vidět od 22. října v Umělecko-průmyslovém muzeu v Praze. V 60. letech byla jednou z vůdčích osobností, které podnítily bouřlivý rozvoj textilního umění. Užívá přitom netradičních technik a postupů, například obalování vláken a různé konfigurace prádla vypůjčeného z nemocnic. Její hlavní zájem je soustředěn na barvu a strukturu. Není bez zajímavosti, že muž, který pomáhá Shaili instalovat, je Josef Koudelka, jeden z nejznámějších světových fotografů, který na rozdíl od Shaili pracuje jen se dvěma barvami, černou a bílou. Výstava Shaili Hicks potrvá do 29. listopadu.